Píše se pátek 5. září roku 2003 a hlásí se vám Teplice nad Metují. Již po deváté sem přijíždějí bajkeři z celé republiky, Slovenska i Polska, aby změřili své síly s proslulým a bájemi opředeným závodem Cannondale Rally Sudety. K závodu se na poslední chvíli přihlašují i ti, kteří dosud váhali. Mnozí pojedou Sudety poprvé a jedním z nich je i Oldřich Hakl. No, tak teďka jsem měl takový zdravotní problémy menší, ale jestli jsem z aspirantů na medaily, tak nevím, jako já to jedu poprvé a uvidím, nevím, co vůbec se o toho mám čekat, všichni říkají, že to je těžký a já tomu věřím celkem, takže uvidí se, všechno je otevřený, tam záleží na hodně věcech, může mít kdokoliv defekt, nebo je to ovlivněný hodně věcma. Na velké Sudety se nakonec přihlásilo 674 mužů a 17 žen, které čeká 120 km toho nejlepšího, co si může biker vůbec přát. Je 7 hodin ráno a startovní koridory se pomalu zaplňují. Je pro vás nějakým způsobem odlišný tento závod od jiných závodů na horských kolech? No, kdyby, že byl asi ten nejtěžší. No, tak těžší to asi určitě, ale odlišný zas až tak ne. Nevím, uvidím na trati. No, odlišně asi ne, ale je to prostě doma, na domácí půdě a tak je to takový prestižní závod pro nás, pro poličáky a tady z blízkého okolí, takže je to takový trošku možná nerůznější než jiné závody, no. Spíš, že možná tam jsou náročnější sjezdy než jinde, ale je to trať pro horský kola, tak pohoda. No, je to určitě nejtěžší závod, hlavně se mi líbí tohle prostředí, je to pěkný závod, no. Je tady spousta těžkých výjezdů i sjezdů, takže se všechno uvidí, jak to bude vypadat. Na čele první vlny stojí všichni favorité. Za nimi jsou ti, kteří loni dojeli do stého místa. A druhá vlna je určena pro většinu startovního pole. Nervozita stoupá. Poslední přípravy. Do startu zbývají již jenom sekundy. Někdo jezdí autem a někdo chodí sám. Ty jsi to všechno vyměnil za dvou kolí krám, jo. Silnic spojí král. Pod sedlem máš duši, duši náhradní. Na hlavě plac čapku, tak jenom nespaný, jo. A když se ti někde klacek trápě zamotá, ať je to někde blízko píply, bude prýma sobota. Vidlici máš pérovou, v zimě si bokuješ v neušku sněhovou, jo. Ve skvělý brézu, ty se hodku nestratíš. A to spíš vyplatíš, každou druhou polní myš. Thank you.
čelní šmihání, tak to je k zbláznění, když kyselý mlíko svalé šutry promění. Jo, bajker ten to nevzdá, on je totiž chlapakus. Na všem těm divným chlapům zpívám tohle bajkerů. Kolikáte se účastníte závodu Rally Sudety? Teprve poprvý. Co vás tomu vedlo? Zkusit si to jen závodit. Já jsem ještě vůbec v životě žádný závod nejela, takže tím pádem já prostě jsem nepopsaný list, takže zkusím a uvidím. No. Ne, to jsem tady po třetí. Já jsem dřív jezdil za Red Point, tak jsem tady skoro doma. A je to. Na trať malých Sudet právě odstartovalo 352 závodníků, mezi nimi je i 50 žáků a žáků. Tento 36 km dlouhý závod není tak náročný a kopíruje pouze úvodní část maratonu. Přesto ani tady není o pády nouze. A zatímco poslední opouštějí Teplice, diváci již očekávají čelo hlavního závodu. Prémii Red Point získává Ondra Zelený před Frantou Žilákem a Tomášem Doležalem. S nimiž ve skupině jede Radek Dítě a Olda Hako. Ondra Zelený zastavuje, občerstvuje a odjíždí. Ani jeho pronásledovatelé se zde příliš nezdržují. Někdo zastaví a jiný ne. Druhou občerstvovačku na Teplickém náměstí si ale dovolí vynechat jen málo kdo. Většina favoritů si bere pouze pití a snaží se nestratit kontakt se špičkou. Popadnou podaný bidon a jede se dál. Čím víc času ubíhá, tím delší jsou zastávky projíždějící. A pro ně je mimo občerstvení připraveno i stanoviště technické pomoci. Jo, no, díky. Jaký byl první úsek? Skvěle, jak je to suchý, tak to jede úplně nádherně. Zatím muka. A proč? Tak to bude lepší, nechce to jet. Dojet sem vůbec, to bylo těsný, strašně rychlý. Závod je podle vaší představ? Teď to bude paráda, teď budou kopce. Prvních 32 km za vámi, jaký to bylo? Je to dobrý, jak teda si nám to motná na kašpár, teda nevím, jak to dopadne, ale zatím je to fajn. Jste tady jediný, co máte dvojkolo, jak se na tom jede, co kamarádka? Zatím, že já nenadává, tak jsem spokojený. Jede se bezvadně, já jsem motor, on řídím a je to dobrá dvojka. Soupeři říkali, že nemáte šanci při těch prudkých sjezdech. Měli pravdu? Nemají pravdu, zatím jsme sjeli všechno a to, co bude, tak co nepůjde, tak to sejdem. No, tak těch první 36 je lehkej. No a teď uvidíme, co bude ten zbytek, že? Nedělají problémy ty sjezdy. Já tam nezvládám, no. Tak chlapi, jak to dneska vidíte, tu trasu? Pěkně, počasí pěkný, forma na prd, tak to bude dobrý. Co to je? Koblia, no. Taky co spavuju, cukru. Teď se teprve bude závodit, tak to bylo na rozšlápnutí. Hlavní závod opustil Teplice a rozhodčí očekávají příjezd vítěze na krátké trati. S minutovým náskokem se jim stává teprve junior Tomáš Tvrdík před druhým Mírou Kadlecem. Dneska druhý místo, co chybělo k té jedničce? No, Tomáš mě tam ucuk, tam na Mirošovský stěny a jako už jsem ho nedohnal potom. Tak dneska to bylo první místo, jak se jelo, jaká byla trasa? No, jelo se docela dobře, nebyl jsem nějak unavený a trasa byla docela náročná. Stejně jako mezi muži zvítězil junior, tak i mezi ženami vybojovala o pouhých 6 sekund první místo juniorka, Tereza Janzová, startující za domácí tým Red Point. Můžu, tak chlapi toho mají plný zuby a co na to ženy? Ještě víc. Jsem se ve 4 ráno dneska vrátila ze Švýcarska z mistrovství světa, tak docela bych spala. A druhá Daniela Rerichová. Bylo to moc pěkný, bylo to krátký a rychlý. Počasí 9. ročníku Rally Sudety více než přálo, ovšem jak je spokojen ředitel závodu? No tak myslím, že na spokojenost ještě je brzo, že zatím je půlka závodu teprve. S počasím samozřejmě spokojený jsem maximálně, protože to je 50% úspěchu. Pambu nás má rád, takže počasí je dobrý. A myslím si, že to bude dneska pěkný závod stejně jako loni a že hodně lidí dojede a bude spokojených. Podle závodníků Rally Sudety patří mezi vůbec nejtěžší závody v republice. Jak se vám to podařilo uspořádat tak velký podnik? Tak na ty obtížnosti my takovou zásluhu nemáme, na to má zásluhu ta krajina, která tady je.
Jsou to starý dlážděný cesty, kamenitý cesty, prostě těžký terén mezi skalama. A to si myslím, že je to, proč ten závod je tak těžký. To je jako, že my jsme jenom vybrali trať, to už bylo jenom vlastně část těch zásluh. Ale vraťme se k závodu. Ukusujeme kilometry zatím snadné trati a přibližujeme se k broumovským stěnám, kde nás čekají opravdové lahůdky. Zatím si ale vychutnáme jeden z mála asfaltových úseků, kterých je na Sudetech jak šafránu. Letos máme sucho, tak to bude v pohodě. A voda pod bohdašínským viaduktem jen příjemně osvěží. Poprvé v historii rally Sudety se závodu zúčastnila také dvojice na tandemu. S číslem 52 jedou Poličáci Honza Pohl a Lenka Prášková. Jsme v Americe na 50. kilometru a každý, kdo Sudety někdy jel, ví, že až tady závod doopravdy začíná. Před námi je jeden z nejtěžších úseků, Pánova cesta, překonávající hřeben broumovských stěn. A je na každém, jakou taktiku zvolí, ve stoupání a v následujícím sjezdu. Oh,
Ondřej Fojtík, vedoucí jezdec závodu, právě projel občerstvačkou na 66. kilometru v Božanově. S minutovým odstupem jede zatím druhý Radek Dítě. A jako třetí projíždí loňský vítěz Tomáš Doležal. A následují další a další jezdci bojující o první desítku. Oprava defektů patří k základním dovednostem cyklisty a štěstí přeje připraveným. U restaurace Pod Korunou se určitě opravuje lépe než někde v terénu. Jsme za polovinou závodu a na některých jezdcích se začíná projevovat nejen fyzická, ale i psychická únava. Jsou to nervy. První pozici mezi ženami jede s číslem 222 čtyřnásobná vítězka tohoto závodu Ludmila Adamková. Motocykl přivádí čelo závodu na prémii Doldy v Machově. Ondra Fojtík vyhrává, Tomáš Doležal je druhý a Olda Hakl se musí spokojit se třetím místem. Hlavní občerstvačka na 74. kilometru v Machově nabízí nejen jídlo a pití, ale také technický servis a masáže. A právě masáže přijdou mnoha závodníkům vhod. Cítím se dobře, ale ty stehna jsou v prdele. Kilometr Vysoká Srbská. Únava se stupňuje. Před námi je další bombónek, Hvězda. Nechat si od odborníku zkontrolovat kolo, obzvlášť brzdy, se právě tady určitě vyplatí. Doplnit tekutiny a jonty, abychom předešli křečím a můžeme s chutí vyrazit.
Díky, čau! Výhled na Broumovsko je odměnou závodníkům, kteří zdolali vrchol hvězdy. A kdo nejde na vítězství, ten má čas se dívat i kolem sebe. Pěkov, 105. kilometr. Přes defekt vedoucího jezdce Ondry Fojtíka, který jede již víc než polovinu závodu osamocen, se ani na 113. kilometru v Dědově pořadí nemění. Tomáš Doležal a Olda Hakl, jedoucí na druhé a třetí pozici, vzorně spolupracují. Před námi je poslední kopec na Vyšík a do cíle zbývá ještě 7 kilometrů. Kdo má možnost uzavřít Vidlici, ten to udělá. Každá sekunda k dobru, získaná v tomto stoupání, může rozhodnout. Právě tady začíná boj o konečné pořadí. Všichni řeší stejné dilema. Zastavit a najíst se, anebo pokračovat bez občerstvení. Když jsme na občárně, lokálem jdou slova, liže, kola, holky, a pak zase znova. Nohy nemáme, jsi na zábrany jsou v trapu, tabák pouští ventil. Koleno jiný nemám. Je vidět, že to máte plný zuby. Jedu asi po rovině do Dědova. Jedete to ještě vůbec, dáte to? No, potom přemýšlím 50 kilometrů, až tě jedu. Pořadatel říká, že je to jeden z nejtěžších závodů v republice. Je to pravda? Abych řekl pravdu, já jezdím jenom Sudety, takže nemůžu srovnávat. Ale zdají se mě těžký dost. U velkýho stolu, co pusto firma známá, slezli jsme se spolu, a generál je s náma. Fojtík, kolakává tu vítěz a rally Sudety 2003, Ondra Fojtík je cíli. Uhájil ten Sudňásko, který získal někde v polovině závodu před dvěma závodníky týmu Rubena Lerina a potom vidíme, jak se to rozdělí hodně a kde se byl vítězem. Ondro, stal jste se vítězem 9. ročníku, jaká byla trasa? Trasa byla krásná, super značená. Ale hodně těžká. Loni jsem vyhořel, tak letos jsem chtěl vyhrát a napravit to. Tomáš Doležal tady druhý, Olda to třetí. Vidíte, gratulace vítězi, ani ve dvou se to nedalo sjet. Dneska to je druhé místo, samozřejmě blahopřejeme, co chybilo k té jedničce. No, neměl jsem svůj den dneska, takže jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. A vy jste tady v tom závodu to úplně vypustili, nebojovali jste proč, jaká byla dohoda?
No tak Tomáši místní už to několikrát jel a dost mě pomohl na trati, já jsem od 80. kilometru toho celkem měl už dost a chytali mě křiče a Tomáš mě celkem pomohl, vzal mě do háku a takže se to zasloužil víc než já. Jindra starý mrzou hází kolem blesky. No když si narve podpis, tak je s ním svět hezký. Když generál Eta dá rozkaz, tak spěchá Spartou na občárnu. Vejplatu tam nechá. Bez etanu dneska veselý bych nebyl. I když máma říká, že vypadám jak debil. Narveme si pisky a rozechvějem dásně. Do toho dvě whisky a tě nám hodně krásně. Když generál Eta dá rozkaz, tak spěchá Spartu na čárnu a tam pověst nechá. Vraťte nám ty lahvičky od limonád, prosím vás.